A mým hostem je příslušník starého českého rodu Děpold Černína. Kdyby před 100 lety nebyly u nás zrušené šlechtické tituly, tak bychom mu říkali pane hrabě. Já vás tady vítám. Dobrý den, pane Černíne. Dobrý den. Vy podporujete staročeskou tradici Vánoc, Ježíška. Já jsem vás prosila, abyste přinesl ten dopis, které vlastně máte před sebou i z loňského roku v několika metrové délce, tak abyste alespoň výseč přinesl sem do studia. Leží tady, za chvíli budeme listovat. Je tam letos nějaké přání, když jste to pročítal, které vás opravdu vzalo za srdce? Tak mě berou často všechna. Skoro všechna přání. Některá jsou psaná jenom zcela jak heslovitě. Barbie, Lego, líže. Ano, ty jsou tady s někým. Ano. A samozřejmě u dětí to chápu. Často to píšou děti, kteří ještě s tím psaním mají problém. A je to roztomilé. Je to roztomilý a krásný. Pak jsou tam nádherný přání, které splňují to, že jsou dopisem. Tedy píšou oslovení milý Ježíšku a končí pozdravem, nebo dokonce už dopředu poděkováním a podpisem. Občas mě zarazí, že někteří lidé i v té dospělosti toto nemají zafixovaný. A tak, když tady takhle mluvíme veřejně, tak bych třeba i do příště rád vyzval. Pišme opravdu dopis Ježíškovi, nepišme hesla. A když vy si vybavíte, jak jste psal svůj dopis jako dítě Ježíškovi, co tam bylo za přání? Já si pamatuju, že jsem to ještě kreslil a starší sourozenci mi pomáhali. A protože jsem často jezdil k mýmu dědečkovi a babičce do Křimic, kde se nepila voda z vodovodu, ale pila se bílinská kyselka. Možná i ten důvod, přece jenom na bílinský kyselce stále byl ten lobkovický erb. Tak moje přání končilo bílinku vodu. Všichni členové rodu Černínů, včetně dětí, se od dob Humprechtova prastrýce Hermana, přesně od roku 1644, tedy těšili titul hrabě, který platí pouze v cizině. A když jsem se dívala do historie, tak vlastně úplně první zmínka o vašem rodu Černínů pochází z roku 1115, tak když dovolíte, tak teď budu chvíli číst. Český šlechtický rod je přes pány z Hradce přímo zpřízněn s Karlem IV. Mezi nejznámější Černíny patřil Diviš, hejtman Pražského hradu, nejvyšší hofmistr zimního krále Fridricha Falckého. Přišel o hrdlo, neboť za stavovského povstání vpustil české pány pod vedením hraběte Turna na hrad. A byl jediným katolíkem mezi protestanty popravenými roku 1621 na Staroměstském náměstí. Jaký je to pocit jít teď v adventu po Staroměstském náměstí? Tak v adventu to památeční místo není moc vidět. A já samozřejmě vnímám mezi svými předky víc jiné postavy než Diviše. On totiž Ta jeho známost tkví především v tom, že byl popraven, což je smutné. A teď je taky otázkou a spíš exkurzí historie, to nevím, jestli dneska chceme probírat, zda to tedy bylo povstání českých stavů, anebo jestli to bylo německé povstání. Protože v souvislostech světové historie, evropské historie, je to vnímáno jako německé povstání. Když jsem zmínila i to zpříznění s Karlem IV., tak on je, kolik generací musíte proskákat, abyste se dostal až k němu? Je to méně nebo více než 20? Je to více než 20, je to, myslím, 21. Já nejsem přes čísla, spíš přes příběhy, takže vždycky to rychle zapomenu, to číslo, a musím se to znovu spočítat. A přes babičku nebo přes dědečka? Je to víceméně přes všechny, pravděpodobně z mých prarodičů, tedy dvě generace přede mnou, snad jedině babička rozená Venkheimová, cesta přes ní nevede až ke Karlu IV.
Když se budeme dál bavit o tom čase adventním a čase vánočním, tak jak jsem říkala na začátku, že vlastně se snažíte vrátit českého Ježíška u vás doma, když jsem pročítala staré materiály a staré rozhovory, tak taková ta tradiční otázka, jak u vás doma vypadaly Vánoce a Štědrý den, tak to jste odpovídal možná tisíckrát. A vy jste odpověděl, mám 5 dětí, zdobíme stromeček spolu s anděli. Tak mě by ale zajímalo, jak se zdobí stromeček s anděly. No tak musíte je vnímat, protože nevidíte. A možná vedou vaši ruku, když věšíte zrovna tu danou ozdobu. A samozřejmě je to spíš odkaz k tomu, že Vánoce jsou v tom křesťanském pojetí jako jakési spíš nebeské zjevení. Co v našem duševním světě a životě znamenají třeba příběhy andělů a vzpomínky? Jak nás ovlivňují, jak ovlivňují vás? No, tak to je zase ta otázka, jak moc se na to soustředím a jak moc to umím vnímat. Samozřejmě ten, se kterým jsem asi často v kontaktu, ale možná ho někdy sám utlumuji, je můj anděl strážný, ale v letošním adventu jsem opravdu potkal pár andělů, kteří asi vstoupili do těch lidí, kteří mě přišli do cesty, protože občas potkávám nějaká úskalí lidé, se kterými se dohodneme, že udělají nějakou práci v rámci celého projektu, najednou vypadnou a potom nejjednodušší než 3 dny hledat dalšího člověka a náhradu a přitom je potřeba domeček pro nekonečný dopis někam zavést, aby ho mohli opět anděle nainstalovat a snést. Tak skočit do auta a jet. Ale do toho najednou se zjeví ti anděle. Několik jich letos opravdu bylo, když mě došly upoutávky na to, co to, jak vlastně se ten dopis píše, jak to funguje. A stejně tak upoutávky na naše 10. tradičního adventu a Vánoc a ty mají být nainstalovány na dveřích toho domečku. A já jsem teď věděl, tak dneska už mám 3 domečky na místě, ale vlastně došly mě ty cedule a jsem v Benešově a do toho jsem volal s jedním grafikem, který mě říkal, no, tak já jsem vám to připravil, tak jak jste řekl, do toho jiného formátu, než jste měli původně. Jak to uděláme, kde vám to vytisknou? A já jsem říkal, no, vůbec nevím, potřebuju to dostat už na ty 3 místa, kam... Dobře, ještě se tam dneska vlastně pojedu okolo, tak tam zajedu, ale abych to měl hned, nevím. A on mi říkal, vy jste v Benešově, já jsem v Jihlavě. Do 30 minut to mám vytištěný, pojedu po dálnici naproti, potkáme se a dostanete ode mě cedule. A opravdu to tak udělal. Když se dívám tady na ten dlouhý dopis Ježíškovi, ten je odkud? Odkud jste ho přivezl? Ten, co máme dneska tady, je z místa, kde píšeme úplně nejdelší lokální dopis. Je z Brna a už tam atakujeme určitě 1200 metrů, možná ještě více. Co se nejčastěji objevuje v těch přáních? Protože vy jste udělal vlastně i takovou jako statistickou kontrolu toho, co si lidé nejčastěji přejí a jak se to tedy meziročně vyvíjí. Tak my píšeme 2. rok a ten letošní rok ještě jsme nemohli celý zkontrolovat. K tý nějaký přibližný statistice může dojít, až když dojde ke sčítání těch počtů motivů Ježíšků, čímž dokážeme spočítat tu délku dopisu. Jiný způsob neexistuje. Nebo existuje, ale ten necháme inspektorům z agentury Dobrý den, aby zhodnotili, jestli naše sčítání je správné. To je ten kontrolní systém, takže my musíme opravdu přetočit celé ty dopisy, počítat počet Ježíšků, zapisovat si je. A z toho v loňském roce vycházelo, že nejčastějším přání je štěstí, zdraví pro široké okolí. Mm-hmm. Druhým nejčastějším přáním je krásný vztah, láska navždy. Ať trvá na věky, ať se znovu máme rádi, i to tam mnohokrát bylo. A třetím nejčastějším přání, já jsem ho tady před chvílí měl otevřený, kde bylo napsáno, milý Ježíšku, moc si přejeme, a pod tím jsou namalovaný 2 miminka v zavinovačce. Jedno má 1 kudrnku, tedy asi chlapeček, a druhé je kudrnaté celé a má v puse dudlík. Ještě k tomu je napsáno, děkujeme. Jak byste si představoval Ježíška, kdybyste ho měl připodobnit k nějakému obrazu, když jste byl malý? Tak já jsem opravdu tu moji představu dost vtěsnal do té podoby našeho Ježíška.
protože samozřejmě už i já jako dítě a i u svých dětí mám nějakou praxi, máme dětí 5, takže to už je docela vzoreček, jak to vlastně s Ježíškem je, jak si děti představují a s čím mají problém v té představivosti. A problém spočívá ve chvíli, kdy tady děti vědí, že Ježíšek je to miminko z Betléma, pak přichází ten problém, přijde Ježíšek. Tatínku, jak může Ježíšek přijít, když leží v zavinovačce nebo když je zavinutý v plenčičkách? Některé říkají, že ho nikdy nikdo ani neviděl. Nikdy nikdo neviděl, ano, ale přesto samozřejmě víme, že je to člověk a že to bylo malé dítě. A potom máme u nás v Čechách jednu krásnou věc. Nejznámější sochu malého již chodícího Ježíška na světě. Celý svět ji zná, my jsme ji trošičku zapomněli a tak ta má představa vychází právě z této sošky. Ovšem zdůraznili jsme mu srdce, protože podstatou Vánoc a podstatou dárku je láska. Podstatou není ten materiál, co to je a z čeho je to vyrobeno, ale láska. A takže jsme mu zdůraznili srdce a z jeho žehnající dlaně v tom vyobrazení vychází spirálka jakýchsi hvězdiček končící dvěma dárky. Ten dárek nemusí být hmotný. A kde je zdokumentováno, že dárky nosí Ježíšek? Že odpradávna Ježíšek je nosí? No tak občas nám někdo říká, že s tradicí toho, že Ježíšek nosí dárky, přišel až Martin Luther, což ovšem není pravda. Existují daleko starší vyobrazení renesanční rytiny, které znázorňují Ježíška, která přechází ze starého roku do nového, nebo ze starého věku do nového věku a nese nůši dárků. Tedy vlastně taky se dá říct, že ten dárek je ten symbol lásky. A nemáme spíš my po vzoru tří králů nosit dary Ježíškovi? To samozřejmě je jedna možnost. Celý naše Vánoce, tak jak je známe, tak jak jsou krásné, tak jsou vlastně fascinovány Betlémem. Celá společnost se jde poklonit k Ježíškovi do Betléma a nese nějaké dárky, které sama může. Ale současně je tam, a to se někdy v tom období nějakého toho 14. století, kdy pravděpodobně u nás se začínají dávat první dárky, třeba jenom jako výsluška pro čeledíny a podobně, tak to už je podstata dárku, tak se vychází z toho, že Bůh obdaroval lidstvo. A tudíž i my jak si napodobujeme tu jeho lásku a těm, které máme okolo sebe, máme rádi, těm hledáme, čím jim udělat radost. Čtu opět z dopisu Ježíškovi, ať jsme celá rodina zdravá a ať už jsem babičkou, je další přání. No a my si povídáme o Ježíškovi, povídáme si i o Vánocích, tak ty šťastné Vánoce přejeme s naším dnešním hostem Děpoldem Černínem, jak jsem říkala, příslušníkem vlastně jednoho z nejstarších českých rodů i od nás z vysílání víkendového radiožurnálu. Vy píšete Ježíškovi, ta loňská akce, vlastně nejdelší dopis Ježíškovi v Brně měřil 615 metrů. A teď jste přivezl spoustu dopisů a mě by zajímalo, jestli se dá odhadnout, kolik metrů jsme napsali Ježíškovi letos, protože vy jste i znásobili vlastně počet měst, kde lidé mohou svá přání napsat. Tak letos určitě rekord překonáme, to už mohu říct. Jenom v Brně samotném, což je tady to první místo, kde se dopis Ježíškovi v této formě psal, už jsme jistě překonali 1200 metrů, tedy dvojnásobek loňského rekordu. Ale přidali jsme ty další města. Tady v Praze na Václavském náměstí se, myslím, blížíme 300 metrů. A tam to nepíšou jen Češi, ale všichni turisté, takže tam máme přání v azbuce plus různých takzvaných rozsypaných čajích a tak podobně. Ty teda neumím rozluštit. Plus píšeme v dalších 9 městech a tam přibývá, po každém městu přidává tak 100 metrů. Dostal jsem hezkou zprávu z Litoměřic, kde stojí Ježíškova nebeská kancelář vedle obchůdku Bonafide, který je tam ve prospěch místního hospicu svatého Štěpána. A o tamto jsem dostal zprávu, ty přání jsou tak krásné, můžeme je zítra vyjmout z toho dopisostroje a nést v průvodu jako obětní dary při mši.
A tak mě to velice potěšilo, protože to znamená, že ten dopis se jaksi dostává do další fáze, postupuje o stupínek výš. Co jste si dali jako cíl? Proč jste to udělali? Tak to jste tak trošku už řekl, ale myslíte si, že to se povede posílit tradici Vánoc s Ježíškem, posílit ten duchovní rozměr, jinak vlastně v ateistické nebo velmi ateistické společnosti? Já zas nejsem tak velkým příznivcem toho říkat, že jsme zcela ateistická společnost, protože jak ukazuje i tento náš dopis, tak každý nakonec přichází se svým přáním k někomu, kdo ho převyšuje, kdo převyšuje nás lidi. Tedy jistá víra v duchovno tady je. A vlastně každá ta nebeská kancelář se tak aspoň pro období adventu a Vánoc stává jakousi malou kapličkou. A samozřejmě každý se tam taky setkává s podobou Ježíška, ať už na smaltované ceduli, která zdobí domeček, nebo právě na tom dopisním papíře, kde se po 63 cm znovu opakuje motiv Ježíška. A má zkušenost, opakuji tady stále Brno, protože v budování tradiční atmosféry jsou tamnější trhy, musím říci tak, jak jsem projel ty naše další města nejdále. A také první slyšeli na naše vratné hrnečky a kelímky, které zcela nahradili jednorázový kelímky, zmizel odpad, což je ale pro nás, pro spolek, pro tradiční Vánoce, jenom ten vedlejší efekt. Ten hlavní je, že na každém hrnečku je Ježíšek. A už jsem taky zaslechl z rozhlasu, kterak si brněnský moderátor pochvaloval po návštěvě Vídně, ty naše hrnečky jsou hezčí. Není to totiž žádná bota Santa Clause, je na nich Ježíšek. Bavíme se o Vánocích, bavíme se o návratu Ježíška, našeho Ježíška. Může to být cesta k podpoře jiných třeba křesťanských hodnot, třeba desatera? Tak určitě ano, i když já jsem už dneska jedno desatero zmínil, a to tedy není to původní předané Bohem Otcem Mojžíšovi, ale je to desatero tradičního adventu a Vánoc, ve kterém jsme se pokusili shrnout nějaké tradiční prvky, které nám jaksi vymizely, protože Ježíšek není pravdou, že Ježíšek podobu neměl nikdy. Tu podobu jsme spíš ztratili po jakémsi vánočním útoku v podobě vánočního projevu soudruha Zápotockýho, který řekl, že se časy mění, Ježíšek zestaral, narostly mu vousy a je z něho Děda Mráz, který přijíždí pod září rudých hvězd nad našimi továrnami a šachtami a tak dále. A v tu chvíli, já vždycky si to představuji, v té době jsem nežil, ale dovedu si představit, že vlastně vstoupil jakýsi důvod Ježíška ukrýt. Schovali se betlémy, přestali se zpívat koledy, ale lidé si řekli, ne, domů mě ten Děda Mráz nechodí. Ten chodí do sámošky, ale domů ne. Ale nevíme, dětem radši neřekneme, že Ježíšek je to dítě z Betléma. A tak se ta představa ztratila. A tudíž po té, co už máme takovou dobu svobodu, je potřeba Ježíška vrátit. A místo toho jsme atakováni nějakým symbolem nebo postavou Vánoc opět odinut. No. A tak jsme sepsali toto desatero, ve kterém trošku edukujeme tu společnost a samozřejmě je to i manifest vůči subjektům, který se podílejí na vánoční atmosféře. Tak to bychom si ty Vánoce představovali. No, vy vlastně udělujete i patronát nad různými vánočními akcemi, tak podle čeho vybíráte? Vybíráme právě podle toho, jestli jsme schopni aplikovat tradici do té dané události. Jestli ve chvíli, kdy nám vystoupí Big Band s červenými čepičkami, tak asi moc naší tradici nedodržuje, byť hraje krásné písně. Ale je spousta aktivit, který jaksi mohou být ovlivněny těmi Vánocemi, tím naším pojetím Vánoc. Máme tady jednotlivé dny adventu, které dřív byly spojeny s nějakou tradicí rojení barborek. Letos ho podle té naší představy krásně udělali v Nymburce, musím za to pochválit naše okresní město. Mikuláš chodí neustále a tradičně, chodí oblečen jako biskup, ale možná se trošičku vytratila i u těch samotných Mikulášů, kdože to vlastně, a tak jsme připravili slib dobrého Mikuláše a každému
my říkáme, že je to zástupce pravého Mikuláše. Každému takovému Mikuláši, kdo složí slib, udělíme glejt dobrého Mikuláše, ve kterém konstatujeme, že se zavázal roznést lidem pokoj, radost a potěšení. A takhle můžeme pokračovat, takže za aplikaci těchto tradic my můžeme udělit patronát Ježíška. Ta akce má právo potom samozřejmě emblém Ježíška uplatnit ve své výzdobě, na svých pozvánkách a tak dále. A tím samozřejmě šíříme toho ducha. Jedna z těch dalších věcí je třeba uvědomit si, že je rozdíl mezi adventem a Vánocemi, že máme stejně veliké, největší množství na světě adventních, krásných adventních písniček. A koledy, kterou máte nejraději? Z těch adventních, já mám asi nejraději Rodičko Boží vznešená od Adama Michny z Otradovic. A nevím, jestli ji znáte takový. Dala by se krásně zaspívat. Začněte. Rodičko Boží vznešená, nebe s bránou otevřená, přejasná hvězdo nad vodami, v našich nesnázích zůstaň s námi. By mě zajímalo, jak vy jste prožívali Ježíška u vás doma, když jste byl malý. Jak se zdobil stromeček, jak to u vás probíhalo, jak třeba tatínek, nejčastější vzpomínku, kterou máte spjatou s ním, vás i během toho štědrého večera vychovával. A tak já doufám, že to, co jsem prožíval já, se nám podařilo přenést i do naší rodiny, do další generace. Něco doplnila manželka. Zpátky k tomu, jak jsme to prožívali tehda, samozřejmě můj tatínek byl saniťák, takže některé štědré dny mohl přijet až někdy v 5 hodin večer, kdy mu skončila služba. On se však vždycky snažil spíš celý štědrý den i večer mít volný, stejně tak od Boží vánoční a svatého Štěpána, a vyměňoval to s kolegy za to, že ti zase nechtěli sloužit na Silvestra, a tak táta to radši prohodil. A to je možná i jedna taková ukázka toho, jak nás tehdy vychovával, co bylo pro něj důležité, a byť někdo pojímal tu silvestrovskou oslavu jako bujarejší, tak to on si říkal, tak to já mohu sloužit, protože to mě ty děti tolik nepotřebují. A z toho prožívání pro mě byl vždycky nádherný okamžik, když jsme už po štědrovečerní večeři čekali u dveří, než zazvoní Ježíšek zvonečkem a my budeme moct vstoupit. A takový nejhezčí vzpomínka byla, já nevím, jestli je to jenom fikce toho, co mě vyprávěli, protože jsem byl hodně malý, byly mě 2 roky, ale mám to za svou první vzpomínku, že jsme přišli ke stromečku a tam skákalo štěně náš fox terrier Dášenka, což potom byl můj průvodce dětstvím. Jaké je dětství vlastně v rodině jednoho z nejstarších českých rodů? Musíte se učit o svých předcích? Učí se to i vaše děti? Je tam ten odkaz, to svázání s tou historií, s tou povinností? To není o žádném učení, to je jaksi nějaká součást života. A v době, kdy jsem já byl malý, tak samozřejmě jsme tady u nás nevycházel žádný almanach české šlechty. To teď mě to připomnělo takovou jednu situaci, protože já jsem si ten jeden almanach, abych si občas dohledal někoho, umístil na takové místo, kde člověk bývá sám, a tak jsem si tam občas takhle hledal v té chviličce. A jednou, když byla naše Štěpánka, nejstarší dítě, ještě malá, a přijela má sestřenice, ovšem v jejím věku, z Rakouska, a ona, já jsem je zaslechl, jak na chodbě Štěpánka říká: Marí, pojď, půjdeme na záchod, budeme si číst v almanachu. Ale jak říkám, to není povinnost studovat almanacha, učit se ty příbuzenské vazby. Člověk jednou dospěje do chvíle, kdy má potřebu to vědět. A z těch předků, po kom jste takhle pátral, o kterém jste chtěl něco vědět? Kdo vám je nejblíž? Tak mě jsou samozřejmě nejblíž ti moji nejbližší. Můj tatínek s jeho životem
Ale jinak mě jsou blízcí ti dva, kteří jsou jaksi opravdu nejvýznamnějšími členy rodu. A to je Hermann Černín, který sice neměl potomstvo a jeho majetek potom dědili Jan Humprecht Černín. To jsou ty dvě nejvýznamnější postavy, které tady taky pro naši rodinu získali to povýšení do vyšší šlechty, tedy ten hraběcí titul. A jejich příběhy jsou velmi zajímavý. Jeden vlastně vybudoval celé jmění, které tvoří základ dodnes černínského majetku. Z ničeho byl to jediné dítě, které nic nedědilo. A druhý obráceně tento majetek převzal, zajímavým způsobem ho nejen rozmnožil, ale budoval jedinečné stavby. Můžeme uvést Černínský palác nebo lovecký zámeček Humprecht u Sobotky. Kosmonosy, ale on taky přivedl uměleckou komunitu z Itálie sem do Čech. A to jsou velmi významné počiny a to mě zajímá. Tak děkuju za to, že jste se svěřil a že jste přišel sem k nám i s těmi dopisy pro Ježíška. Ten, kdo podporuje staročeskou vánoční tradici Ježíška Děpold Černín, byl dnes naším hostem. Děkuju. Já vám moc děkuji za tu krásnou chvíli a přeju všem krásné Vánoce. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.